víte, jaká teď. Studentka se do Ruska nechtěla vrátit. Hráči odchází do kabin za nerozhodného stavu 0-0 a vidíme spíše bojovný fotbal bez věcí. Dobrý, já budu tady, já.
budu tady. Minutě na hřiště nastoupil hráč číslo 5 Roman Kuba, který vystřídal hráče 12 Martina Srníka. Hráč číslo 17, Vlastík Katnýře. Pomůžu! Pojď! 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 Pojď!
Thank you.